Představte si, že sedíte za volantem supersportovního vozu, natankujete do něj špičkový benzín a on se rozjede a s přesností a výkonem se řítí po silnici. Ale i ta nejlepší auta produkují výfukové plyny, že? Stejně jako tato vozidla jsou i naše těla vysoce výkonné stroje, které neustále pracují a ano, produkují odpad. Co se stane, když do svého auta natankujete nekvalitní palivo nebo příliš zabrousíte na špatný převodový stupeň? Auto se trápí, ucpává a nakonec se porouchá, že? Podobně naše tělo reaguje, když je vystaveno zpracovaným potravinám, znečištěnému ovzduší, alkoholu, lékům a škodlivým toxinům z prostředí. Toto důsledné přetížení může vést k různým příznakům, včetně bolestí hlavy, únavy, přibývání na váze a mozkové mlze a sekundárně k zahlcení vrozené schopnosti našeho těla detoxikovat se. Toxiny, které ovlivňují naše tělo, se vyskytují ve dvou formách. Ty, které se rozpouštějí ve vodě a ty, které se rozpouštějí v tucích. Proto systémy Coral Detox a Coral Detox Plus od Coral Clubu řeší toxiny obou kategorií. Pokud se detoxikace stane vaší prioritou, pocítíte výhody, jako je vyšší energie a bystřejší mysl. Nezapomeňte, že život není o přežívání, ale o rozkvětu.